Mňam. Mňam. Papáme, hezky papáme. Tak, hezky papej. Dej si do pusinky. Tak, šikula. Ještě si dej do pusinky. Pofoukej, no. Ale to nepálí. Dej do pusinky. Dej do pusinky. Mňam, to je dobrota. Že to je ňamka? Mňamka. Mňamka, ano. No, ale to nepálí, dej do pusinky. No ty pěkně papáš. Tak, ještě naber. Naber. Ne, tak se nepapá. Dej do pusinky, dej do pusinky. Tak, šikula. Omlouvám se, že jsem ti ujel.